Bez toho, aniž by to dělal správně, tak vlastně nikdo nedoporučí a nemá k tomu důvod. Ta trpělivost. Upřímně, já jsem začínal jako telefonista studených kontaktů, myslím si, že spousta. Tak to je potřeba říct, protože to jsou furt nějaký ofrky na ty telefony. A já bych chtěl v životě potkat dobrého, skvělého českého realitního makléře, který mu k tomu telefonu neskočí dvě powerbanky. Ahoj a dobrý den vám všem, co sledujete profily v sociálních sítích Realitní týden a Zelenomodrý svět. Jmenuji se Miro Babka a mým dnešním hostem je úspěšný realitní makléř Zdeněk Mrňák z Pardubic. Zdeňku, kdy jsi začal v realitách? Já vás zdravím všechny. V realitách jsem začal někdy před 7 lety. V Hradci Králové, teda konkurenčním tom městě, protože tam odsaď pocházím, pak život chtěl, že jsem se nakonec přestěhoval do Pardubic za svojí manželkou nynější už, takže 7 let, no. 7 let jsi v realitách, jaký byly začátky? Začátky byly docela krušný, protože jsem neměl vybudovanou klientelu samozřejmě, muselo se to nějak rozvíjet. Nešlo to takhle hladce, jak to svým způsobem jde dneska. A začínal jsem vlastně od telefonání na nějakých studených kontaktech a postupně jsem se posouval k profesionální kariéře realitního makléře, kde dneska už si troufnu říct 90% dělám na referenční biznis. To je úspěch, gratuluju. Jaký dosahuješ obratů? Tak, každý rok větší, abych byl konkrétní, letos jsem dosáhl obratu více jak 6 milionů, bez DPH, nebo loni teda, pardon, samozřejmě. Struktura, pronájmy, prodeje, poměr? Pronájmy opravdu minimálně, tuším, že 4 v loňském roce, prodeje 60. Výborně. Co v Pardubicích frčí? Tak investiční bydlení, jakýkoliv malý byty, ať už Pardubice, Chrudim, jakýkoliv větší město v okolí. Samozřejmě díky propojení dvou krajských měst, které jsou blízoučko vedle sebe, tak lidi z Pardubic investují v Hradci Králové a zase naopak, takže... Takže ty příležitosti tam jsou zleva a zleva i zprava, nestěžuješ si. Dneska funguješ na referenční biznis. Získáváš ještě kontakty, tak jako předáváš další kontakty, nějaké aktivity k tomu náborování? Samozřejmě dneska bez dalších aktivit se nejde rozvíjet. Člověk musí furt vymýšlet někde, kde sehnat ty klienty. Mám dneska už vybudovanou armádu typařů, kteří mi dohazují svoje známé, svoje kamarády a tak. No. Hele, to je prýma se bavit o typařích. Hodně se bavíme o tom, že fajn, tak tady jsou nějaké doporučení z té expertní oblasti, nebo z té oblasti, kde fungují, ze škol a od spolužáků, z rodin. Pak hned zatím jsou sociální sítě, jak je důležitý pracovat v sociálních sítích. Ale seš první makléř, s kterým se bavím po roce a půl a mluví tady o vybudování si armády typařů. Jak se to dělá? Tak já jsem začal vlastně hned v prvním roce, mě tohle napadlo, že by to mohla být akvizice nemovitostí, oslovit své bývalé spolupracovníky z různých oborů, víc jim, jak skvěle dělám svoji práci a že doporučuji kvalitu a ještě za to můžou být zajímavě ohodnocený a jim se to taky líbí a nějakým způsobem to funguje. Samozřejmě s prvními penězi přijde víc aktivity, to je jasný od těch lidí, takže. Že ti uvěří, že fajn, že ano, to nebude. Ano. Jenom někde na papíře, ale ty peníze potom ještě mají od tebe dostanou a je to na bázi nějaký budování důvěry. Je to tak, mají i zpětnou vazbu od toho klienta vlastně, kterýmu já jsem prodal nemovitost, takže oni vědí, že to bylo super, jeho kamarád je spokojený a ještě dostal peníze, takže
Jaká je u tebe průměrná typařská provize? Tak je to různý, protože samozřejmě jsou advokáti, kteří nám dohodí třeba 20 obchodů za rok a pak jsou kamarádi nebo známí, kteří dohodí jeden obchod za rok, tak samozřejmě to odměňování je tomu nějaká přímá úměra. Tam je, no. A při tvých obratech, teď říkáš, mám typaře, advokáty, právníky, který mě zprostředkují 20 nějakých obchodů. Mám ty paře, který mi zprostředkuje jeden obchod za ten rok. Na typařské doporučení, kolik toho za rok příležitostí uděláš, máš? Tak z tvého objemu. Troufnu si víc, když započítám i finanční poradce partner dneska, s kterými spolupracuju a kteří spolupracují s Nextem, tak někde na polovině si troufnu říct. Takže 30 obchodů jsem měl, si myslím, že určitě doporučených od typařů. Takže 50% se na tvým úspěchu podílí typařský doporučení. Ano, ano. A to je fantastický číslo. Je, no. Taky 7 let to buduju, 7 let na tom pracuju, no, takže je jich opravdu hodně, těch lidí. Jo, tak je to o trpělivosti, je to o trpělivosti, asi než začne referenční biznis a typaři fungovat. Hele, poznáš na první dojem dobrýho typaře, jestli řekneš, jo, tak s tímhle tím týpkem tak bych chtěl dělat, ten s ním to má význam, s ním budu spolupráci rozvíjet? Samozřejmě renomovaní právníci, to je sázka na jistotu, jo, tam ty lidi se chodí ptát, chodí si pro radu, když řeší právě dědictví nebo cokoliv jiného, tak se ptají, hele, co s tou nemovitostí v dnešní době. No a ten advokát ví, že teď ty ceny, nebo ví od nás, že ty ceny jsou opravdu někde na maximu historii České republiky, a tak řekne, pokud prodat, tak teď, já mám tady člověka, který se vám o to postará, takže není na to nic těžkého. To se dobře poslouchá. Věřím, že hodně kolegů budeme inspirovat. To jsme se bavili o typařích a o typařské provizi. A tvoje vlastní provize při realitním obchodě se pohybuje od do? Tak je to různý, samozřejmě jiná provize je u pronájmu, jiná provize je u prodeje garáže a jiná provize je u prodeje vily za 22 milionů, ale ty běžné obchody je nějakých 3 až 5% plus DPH z ceny nemovitosti. Jsi připraven se o svoji provizi podělit? Samozřejmě. Sdílíš obchody? Ano. Nemám s tím žádný problém. Já naopak chci dělat to obchodu co nejvíc, takže čím dřív se ty nemovitosti zbavím, tak tím spíšně majitel pochválí a tím se můžu věnovat další práci. Takže. Za jakou dobu v průměru zobchoduješ nabranou nemovitost? Najdeš kupce prodávající? Tak teď se to jako výrazně snižuje ta doba. Dá se říct, že teď rezervujeme zajímavé nemovitosti do týdne. Je to až neuvěřitelné, co vůbec se děje na našem trhu. Ale zpravidla tak 3 měsíce. No. Si myslím, že je taková ta optimální doba, když člověk měl by nabízet tak zhruba 3 měsíce, si myslím. Zdeňku, teď to podle úvodu vypadá tak jako obláčkově v těch Pardubicích. Jsou tam nějaké nešvary na realitním trhu, kde si říkáš, hele, tak tohle to jako fakt vůbec o tom nechci slyšet, nechci to vidět? Tak nešvary jsou, tím, že ty zakázky nejsou, tak to svádí samozřejmě konkurenci i možná kolegy, nevím, k různým činnostem, že házejí do schránek mých klientů u nemovitostí, který prodávám, koupím váš dům, koupím váš byt. No. Klienti někdy neodolají, no, tak zavolají, přesvědčí se o tom, že jsem jim na začátku říkal, že přeci jenom to bude realitní makléř, ale stejně jim to nedá, většinou zavolají. No. Pak mě volají, měl jste pravdu, byli to ty a ty. A nedopadlo to. Tak já si vždycky telefon vezmu, zavolám, pane kolego, máte opravdu jako nějakého zájemce, pojďme se domluvit a byl bych rád, kdyby se to neopakovalo. Zdeňku, na jaký myslíš, že úrovni v současné době realitní trh?
Tak před 7 lety to byla, si troufnu říct, katastrofa. I já, jak jsem začínal, tak nejsem úplně na to hrdý, že jsem taky fotil do mobilu, když v prvním roce a tak. Ale zlepšuje se to, výrazně se to zlepšuje každým rokem, takže troufnu si říct, že za 10 let budeme úplně někde jinde. Tak. Teď mi tady napadá ta otázka, kolik ze své provize investuješ do toho budoucího obchodu, do marketingu, do nějakých vizuálů, do dalších nástrojů? Tak samozřejmě investujeme hned na začátku, že jo, tak kvalitní fotograf, fotostaging, staging, virtuální prohlídky, jo, samozřejmě jsou u nás samozřejmostí. A pak samozřejmě do marketingu podle toho, jaká to je nemovitost. No. Některá to vyžaduje, některá to nevyžaduje. Tak, no. A tak v částce? V částce já se vždycky snažím, aby zhruba 30% bylo na tady ty věci, no, z té provize. Do jakých dalších věcí při práci makléře se podle tebe vyplatí investovat? Jenom tedy do toho marketingu, ale nakupuješ si i další služby, nějaký právní poradenství, tak nešetříš na právnici. To v žádném případě. Jsme slyšeli tady. To v žádném případě nešetřím. Za prvý mi nosej nový biznis, za druhý nechci být sám sobě advokátem, ani lékařem, ani čímkoliv jiným. Takže nedělám věci, které neumím a které nerozumím a které se nechci učit. Takže. Advokátní úschova, že nám advokáti píšou kupní smlouvy, je samozřejmost. Bez toho to nejde dneska, si myslím. Souhlas. Jaká je podle tebe role v obchodní transakci realitního makléře? Tak, měl by být průvodce celým tím obchodem, měl by zvládat veškerý úskalí toho obchodu, co může vlastně nastat, jo? Měl by mít nějaký daňový podvědomí, právní podvědomí, i když máme ty právníky, měl by umět vybrat ty správné fotky, jo, od toho fotografa, a měl by umět vyzdvihnout výhody a klady ty nemovitosti, samozřejmě nezamlčovat i ty nevýhody, i ty špatné věci, ale já věřím, že dobrý obchodník si dokáže poradit i s nešvarem a dokáže to třeba otočit ještě ku prospěch, takže. Jaká, myslíš, je budoucnost realitního trhu? Kam se realitní trh posune? Tak hodně se to digitalizuje celý, hodně se to posouvá k počítači, samozřejmě furt si myslím, že ta osoba toho realitního makléře tam bude potřeba i v jako budoucnosti, nevím, za 20 let, jestli budeme virtuálně chodit po prohlídkách jako hologramy, ale nemyslím si to. No, furt ta osobnost toho obchodníka je jako důležitá, si myslím. Dokud technologie nedostane vlastní mysl, tak to doufám, že nedostane. To doufám, že nedostane, protože nějaký filmy o tom jsme viděli. Vzpomínáš na svoji nejdobrodružnější realitní transakci? Tak vzpomínám, že jsem si při focení zlomil nohu, například, když jsem fotil zahradu v mírném svahu a paní majitelka tam měla lino zasněžený, nastražený na mě možná, nevím. A jako kolega se propadl do žumpy třeba s klientem. Tak to je pěkný, to je pěkný. Různý věc. Jsou makléři, který sleduješ a inspirují tě v jejich vlastní prací? Samozřejmě. Koho sleduješ, pověz? Tak nejvíc asi sleduju Láďu Koptu, který tady byl nedávno u tebe. Je to fakt výjimečný makléř. Čím myslíš, že ten Vláďa je tak dobrý? Jako teď potichu, jo? Tady někde bude. Umí upoutat pozornost, každopádně. Nechá stopu všude, kde projde. To je asi jeho nějaký osobní marketing, samozřejmě umí dělat svůj osobní marketing na sociálních sítích. A pracuje na osobním brandu. Inspiruje tě někdo ze zahraničí, tak je realitní machar nebo obchodník? Tak samozřejmě známe na nějakých zahraničních makléřů, že bych se tam inspiroval jejich prací, to se víc nedá. Trávíš hodně času online? Ano. Které tři aplikace jsou tvoje nejoblíbenější? Tak nejvíc používám e-mail asi.
pak Facebook, Instagram, no, asi to, co všichni. Jaká je tvoje nejposlouchanější skladba? Tak já mám rád Queeny celkově, takže bych vyloženě měl favorita tam. Mám rád Queeny, no. Zdeňku, já ti moc krát děkuju za rozhovor. Jak se to říká po kvínovsku? Show must go on. Tak, sledujte nás v sociálních sítích. Dneska za skvělý rozhovor děkujeme Zdeňkovi Mrňákovi, realitnímu makléři, milionovému realitnímu makléři z Pardubic. Zdraví vás Miro Babka a sledujte nás v sociálních sítích. Děkuji.